A toto je Havlíčkův dům, kde je otec Karla Havlíčka Borovského koupil tuto nemovitost a Karel Havlíček Borovský tady žil. V téhle ulici jsme včera taky zažili pouliční, jak se říká, basking, tak koncert. Moc zajímavá atmosféra, možná i vy dejte vědět, když se děje u vás na ulici něco zajímavého. Klidně to natočte a pošlete nám to, protože my tyhle videa postupně budeme zpracovávat v rámci Národního centra a vysílat na novém kanálu Národní centrum. Budeme moc rádi, když se přidáte k odběru Národního centra, protože 1000 lidí tam nám umožní rozšířit funkce vysílání. Mimo jiné jsme taky dostali tuhle tu knížku Epigramy Karla Havlíčka Borovského, tak tomu uděláme čtení tady v Parku budoucnosti a připomeneme některé jeho myšlenky a texty. Najdete v separátním videu tady na Inovaci republiky a na Národním centru.